Čau lidi! Tak dneska si dáme u nového videa tady na Zdeňkův kanál. Dneska to bude další prank, no první prank s tady tím krásným kolem, co nám počal náš kamarád. A zahrajeme si na Pata a Mata. To nemusíte hrát to už ne. Jo, ty vole! Tak cigáni ty vole na železo. Tak na ten cigáni na železo. Cigáni na železo. Počkej! Dělej! Celý to potoč, ty vole! Cigánička na železo. Ale já jsem to takhle s tou, že nařídítka to je ty vole! Nebudu ty květe! Ty vole, ty jsi tam montáž! No to ještě rozbiju, ty vole! Tak já můžu se zahrát. Právě o tom je Pata Mat, ty kokote. Počkej, teď se nás schová. Teď mu roztočíš řetěz, ty vole. Počkej. Až někdo pojede. Nemůže se touto. Já to zabiju, kurva. A ty to kolo odlítne po a jestli ho nás přijede, tak to bude jo. A nebo hejda. Já jsem jiná. Počkej, to tady vole. Ne, na tom vole, takhle jako na tom neviděj to. Jo, já jsem trojka, kámo. A Martin, náš kamarád, tady mu takhle tankovat. Co to děláš? Nechte kolo. Dělejte!